Nová sezona Starobrno univerzitní ligy je tady a s ní přichází i zásadní novinky, které nám přiblíží její zakladatel Michal Daniel. My se snažíme co nejvíc poslouchat našich hráčů a jeden z nejčastějších stěžností byly stěžnosti na ihrisko. Právě to byl ten důvod, proč jsme se rozhodli změnit to ihrisko, protože to je to ihrisko o něco kvalitnější a doufáme, že se tím zkvalitní taktěž i hra a celá soutěž. Pripravujeme podstatně vyšší medializáciu, to znamená fotografie, videa zo všetkých zápasov, radi by sme zahájili súťaže o najlepšie goly týždňa a podobne. Na jaro chystáme otvoriť novú súťaž, skrátenú súťaž s názvom Jarní liga. Z prvního hracího týdne sme si pro vás pripravili zápas mezi týmy Racek Mentým a Boca Juniors. Více nám k zápasu řekne Radim Šimek z týmu Racek Mentým. Sešli jsme se úplně poprvé, ještě jsme neměli ani žádný trénink. Tak já si myslím, že dopředu se nám docela dařilo. Kluci ukázali, že jsou na tom technicky docela dobře. A akorát dozadu jsme dělali teda hodně chyb a musíme to ještě zlepšit trošku, vychytat, začít víc běhat dozadu a víc na sebe mluvit. A jelikož máme v týmu nějaký zahraniční kluky, tak trochu procvičíme ještě angličtinu, aby to všechno fungovalo, jak má. Radíme, co říkáš na soupeře v první sezóně? No, na první kolo docela těžký soupeř. Uvítal bych určitě lehčího, ale bylo vidět, že jsou zatím více hraní a ví o sobě mnohem víc než my, tak musíme se snažit, aby to příště bylo trošku lepší. Ve druhém kole vyzvala Sparta suverénního lídra A skupiny tým FC Protest. Ačkoliv se hráči Sparty snažili a podali sympatický výkon, na FC Protest to nestačilo a podlehli favoritovi 0-4. Dvěma góly se zaskvěl nejlepší střelec soutěže David Kučera. Hráš v nějakém klubu nebo hrával fotbal závodně? Hrával jsem druhou ligu za Svitavěch do Rosteneckou, pak jsem šel hrát velký fotbal do Poličky a teďka hraju druhou futsalovou ligu tady zátra v Zbrně. Začínám. Jak se nám mexicánská hrálo? Ale tak počasí se nám trošku zkazilo, trošku to klouzalo, nepřipravenost v podobě sálovek se neukázala jako hodná volba, ale tak vyhráli jsme a jdem dál, no, jdem na dalšího soupeře. Nyní se ještě podíváme na aktuální umístění týmu v jednotlivých skupinách. Ve skupině A je prozatím suverénním lídrem tým FC Protest, který nasázel soupeřům ve čtyřech zápasech neuvěřitelných 33 gólů. Zabrat by naopak měl poslední tým tabulky středoškoláci, kteří jsou alespoň prozatím bez bodu. Skupina B je o něco vyrovnanější, ale i tady se najdou týmy, které doposud neuhrály jediný bod. Stejně jako skupina A, i skupina C má svého jednoznačného lídra, který pozbíral všechny možné body. Boca Juniors s kladným skóre 9+, má 3-bodový náskok na druhý tým tabulky Racek Mentým. Další informace naleznete na webové stránce www.univerzitniliga.cz. Loučí se s váma Pavel Golasovský a Jakub Mesároš.